Až lidstvo, třetí a finální část dnešního megastreamu. A krásně mě přivítal Battlefield 4, když jsem ho spustil. Dobrý, ne? Spustil jsem Battlefield 4. 4. The Old Field. Takže se musíme poklonit před Bohem samozřejmě, jak jinak. A až pak si smíme zahrát. Bra. No. Čtvrtý Battlefield. To je nějaká chvíle, co jsem to hrál, to můžu říct. Pamatuju si ovládání. Don't know. Ale rozhodně se podívám do server browseru, jak to žije ta hra dneska. O, 1, 2, 3. Pičo, plný servery od zhora dolů. Oh, I like it. Akorát jsou to víceméně 30 Hz, nevadí. Zkusíme tady a uvidíme, co z toho bude. A tímhle s tím dneska ten megastream uzavřeme, protože začínám už chytat trošku ty únavy. Takže tohle to bude final, takovou tu hodinku Battlefieldu, to tak vidím, tak... To tak vnitřně cítím, jak říká Fuchs. Změňte to někdo, prosím vás, ale v tom streamu. Battlefield 4, to je úplně jednoduchý, prostě Battlefield 4. Hra, která vyšla jako totální katastrofa, trvalo zatraceně dlouho, než ji dochroupali. Jsem fakt zvědavej, ako to pojede. Vidím to tak, že potom v tom streamu hodím Battlefield, otevřu si Forged in Fire, Beat the Judges, přitom budu něco psát, nebo fakt na to budu jenom koukat. Pustím nějaký YouTube a it's gonna be good, it's gonna be good. We are Russian, comrade! Ok, AK-12 is ready. Prepare for deployment. How do we play this game anyway? Ok, I will go... Oh. Yes, this is Battlefield, I remember this game. Enemy boogie. Enemy trooper. We are taking hits, comrade. I have slain an enemy. Ow, ding. Yes, I remember from the olden days. Okay, we're gonna die. Na Project Eastwood jsem celý červenec nešáhnul a je mi to jedno. Moc dělám na kanále a na kovárně na ostatních věcech, už to... Vle, nepotřebuju typy vidět zase, jo? Zase tak moc to je Battlefield, OK. Let's take cover and proceed to... What the shit, it's an Abrams, OK. Letěcký Abrams, já to si máš to... This is gonna be shit, isn't it? Ale to čerstvě začátá, ale pustíš mě, hro? OK, let's join a team. Comrades, how you doing? Těch tanků je tam hodně, co? Třeba ten skoupin je tady rychlejší je v Call of Duty. Man down, you need reviving. Tohle bude pain in the fucking ass. Desetku je, no to bude asi cheater tohle, co to je. Aha. Gunner it is. Oh look. Kočka E, trošičku autistického skákání a jsme tu. Jsme na tom s boostrem. Ne, ty vole, hro! Stop! Do nás prudí. Jo, tenhle odsas. Aaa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 
Tady je hold to crouch. Tady není toggle. To je hodně bliať, tato situace. Oh. To jsem si šel zahrát Battlefield a vpravo nahoře mám čárečku. Co pak se to děje? You have been kicked by Punkbuster mě kicknul. Já jsem cheater, jo? Co? Co do piči? Říkajte mi, že všechny servisy budou takhle. Jež píča. Mně to kikne Punkbusterem, ale ten, co má v Klantago Hugs a 20 ku 0 toho ne. Tohle jsou server jenom se sračka mapama. Extreme Hardcore. Ani náhodou. Metro Only, ne? To je americký server. Co to kurva mělo být? Ten 40Hz server, tam to musí hrát úplně šíleně. A to zkusím, co to udělá. Mě může kikovat Punkbuster do píči, neříkejte, že jim mu vadí OBS, ty vole. To nic jiného mi neběží. Discord. A schodím Discord, když to není fix. To bylo pěkně na píči, že bych mohl streamovat Battlefield jenom solově. Ne, nebylo by to na píči, I don't really care, je to jenom Battlefield. Ty vole, 40Hz server, to budou lagičky. Píčo, dobře nám to začíná, v prvních 10 minutovách jsem dostal kick od Punkbusteru, za co? Měl jsem 1:5 do píči! Jo, to je začátek. We are Americans, car have... Ty vole, ty typy! No píče, pryč s nima. Options. Gameplay. In system. Hide. Reload hint. Hide. Thank you. Tak. Where are we going, boys? Tak, deploy. Kde mám squad, bliať? Welcome to Lunar Zerodans. Add server to favorites. Well, here's a suggestion. Try not to kick me for nothing. Vrag? Já vidím vraga. Tady všechno vedle. Zapomněl, jaký ty lidi jsou idioti v tom Battlefieldu s těma nicknamama. Oh. Já vím, proč mě to kiklo. Že já mám zakázaný nickname. Já tady mám svůj starý Jihadtor nickname. Zasraná. Jsem já, to je friendly. Don't shoot me, bitch. Insistem, would you kindly reload? Can you like, you know, put the magazine out and put the new one in, okay. Oh, chopper. Yo, that chopper's fucking dead, yo!
potom. Aj Marin. Ja se Wacken Chill und Butterfield. Na Discordem to není, tenhle server dokonce zve na Discordovej, na jejich Discordovej server. Run objective, pal. Fucking hell. I will save you, comrade. Have a back you. Ne, konzoli ne. Já tady můžem vlastně... Bullshit. Ne, nebudeme odstřelovat ten... Já přesně. Já vlastně tady dali pryč head glitching ze... Ze hry. Už to fakt jde zhlavně. Střelba teďka. Co já chci divn? Kdybychom je takhle až jako drtili. Já vyžu. Pořád proti vzdušnému transportéru říkaj tank. That's cute. Tady nám někdo pošel. Ma? Ma? Ajajajajaj. Ajajajajaj. Ty vole, je to ovládaně strašný. Za prvý. Píči. Za prvý. Krauče toggle. Říkejte, že mi to kiklo po druhý. Bez udání důvodu, o co? You have been kicked by Punkbuster. Takže já oficiálně nesmím hrát. Poslední třetí pokus, mrdám na stream, vole. S totálně skurveným večerem vás live opustím asi. Co to do píči má bejt? Já se schválně podívám na net, co to je, na mrdku. To je tohleto. To je tohleto rozbitá píčovina. Tady si musí reinstalovat Punkbuster vlastně. Vole. Ty sračky, co musí člověk dělat znova. Windows 3.8 verze. To musím samozřejmě vypnout, jo. Punkbuster setup exe, I agree. Tohle poprvé, co máš Punkbuster, on mě prostě kikne, protože ho nemám, to je jednoduchý. Add a game, Battlefield 4, Game Path, ozho, je to tak? Já nenašel ty píčo blbá. Tady je. Na Steamu mají problém, no ty vole, Steam, ten se s tím bude štěkat ještě víc. To bude. Osej ty vole, takhle mi domrdat stream. No si to potomhle nepůjde, tak to mrdám, ty vole. Ježišmarja, ne, nejsme mrázek ústředna. Takhle.
Nechte mě bejt! Řešíme přes SMS, tak. Že jo, práce na zítra zase, že jo, protože v 9:30 je normální tohle to řešit. Tak, update finished. Tak, origine. Play the fucking game. A teď. Teď, pízděc. Teď bude agoň. ...2017 Electronics Arts. No, ale tohle jméno není 2017, ani to... respektive to jméno je 2017, zara byla daleko dříve. Tak, Punkbuster běží. Kola. Běží. To chceš, Punkbuster. No updates needed, good. Tak, serverino, browserino. Trošku víc hráčů, já bych na něco většejšího. Golmu 20, Shanghai only. Ty vole, nesnáším servery, co mají jedna mapa only. Best server maybe ever, Banana Republic. OK, tak se ukáž. 30 Hz server. Utter shit. What? A co je zase tohle EA? Aha. Tak schodíme Battlefield a znovu ho spustíme. Už mi začíná kurevsky docházet trpělivost. Ty vole, to je fucking broken. I člověk řekne, ale have a bit of a Battlefield 4 experience. Na to svět řekne, yeah, no. Tak, refresh o 1, 2, 3. Escaping. Saudská Arab, ne, co to je, kurva, tohle. Jižní Jihoafrická republika. Tak. All maps conquest large. Yes, thank you. Beru. Tak. Ano, správně. Naval Strike mapy, ne, Naval Strike je shit. Ale to 60 Hz server, takže hej. Vu. The Americans, tak, ale na to si vezmu... Ježišmarja, ty typy, já jsem je vypnul do píče. Já chci, apty česká je medium range 3-4. Máme klasikoga. Já jsem squad leader, já nechci! No. Ostarožná! Double kill, ok, I have joined. Tak pojď. Jo, full auto Glock, já zapomněl se špíčat, co ti bylo 9 zdraví, res. Pič, ale ta senzitivita na tom ACOGu je strašná, kurva. Controls, advanced options, medium range sensitivity, please more. Ty vole, ty typy jsem vypnul, kurva. Hint system hide. Tutorial, a to jsou tutoriály, to je asi něco jiného. Point Bravo. No, bude.
Je to nepřirozený jako svině. Ale co nadělám? Vraž. Oni nám ukradli kobru. Oh great. Tady budu vragy. Chci crouch na toggle. Ne, nemůžu mít crouch na toggle. Do piči, ty vole, hro funguje. Chopper. Enemy chopper. Já jsem spotlej, co? Ne, on mi lítá v lajce, aby... Kurvo čínská komunistická! Options, controls do piče, on foot. Tak. Autismo, ty vole. The naval strike is bad. Stop base raping. Yeah, base raping. To je výraz, který jsem dlouho neslyšel a vůbec mi to nechybí. Tohle je víc než čtyřnásobný zvětšení, ale... My thanks. Tak co řešíme, soudružky? Hostile chopur. Tady je zlej boutur. Pošletej RPGur. Nebo umřeme, ur. No věda, už funguje toto. Čus. A já mizím. No, fuck you! Oni nám to zabírají z vody, vole, s tím se nemůžu mít třeba vysrat. Dobře. A hostile troopers už jsou tady, Kurva, rantl. O, ist komunist. Tady je komunist! Oj. To už jdou i s tadyma. Tak ty pičo. Jo, tohle je Battlefield, tady jsou frag granáty úplně useless. Ne, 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 ne. Ježišmarja, to je zalagovaný. Jo, během tohle se nedá nic dělat, jo, protože Ujičko designoval... bot, který... Jo, to je bomba, no, to je fakt bomba, fuck off. Ne, on se vytlemil. Ale hostile na ostrově. Pomůže mi s tím někdo? Spíš ne, ty vole, rychle. Ty vole, ale to je nechutný, já nechci čumět, vole, na... No, takže leave. No, to skončí. Se nedá hrát vůbec na tomhle serveru. Těch 130 je moc.
Mine. Tak, teďka jsem přilítne úplně všechno. Jako, zlože jich má 38 ku 17 asi o něčem svědčí. No co já s tím, já maximálně můžu jít na Ačko. Říkám, kdy přiletí z mrdokoptéra a vyzmrdí to tady. Proč jsem tady sám do píči, kolik nás je? To je 14 a 13, hraču. Ten server je vylívovaný. Tohle je 64-kový server do píči. Pojď tam ještě chvilku, zmrde. To se nepovedlo. Lodiečky? Lodiečky! Bank! Lodiečky! Tak a teď jdeš do pekel, ty svině. Asist. Tak nic. Na 38 tiketů. Ty můžem tak maximálně plácat přes čůro. Je Chinese Craft? Ne, to je LHDčko, to je naše. Jo, počkej, my oba máme americký LHDčko, protože tohle je Devil Field. A dejte co, dorazila OP loď. Já jsem vlastně vidět krásně, že jo, skrz zdi, stejně jako on. Pojď mi to na hlavu třeba, Frito, I don't care. A, there's more! You will die! To slabý? Ty vole, proč je to tak slabý ta statika? Mě to tu loď přepůlilo v reálu, do prdele to toučko. We fight in. Kempí... ty vole, polský camper cheater, ty vole, to ještě o tom jako... Ty vole, to byl nápad. Battlefield 4, co se může stát? Yeah! Všechno tohle. A všichni jsou mrtví. Ojímaj. 800 tiketů, to jsme neměli nikdy nějaký, žádný post týhle. Nemá cenu být na tomhle serveru. Jaký Battlefield 4 starý? 2... 13... Já nevím, ani mě to jedno. Milion, ty vole, jak je to všechno zdlouhavý, tak chci do menu zpátky, jo, počkej na minutový loading, jo, už to máme, tak. Zase locker only, proč, ne, to je pro brain dead lidi, jenom ten výběr těch skurvených map, ty vole, locker only, metro only, vole. 29. říjen 2013, no. Tohle by mohlo být good. A poslední DLCčko, Final Stand. Čedesátěrcový server. You've been kicked by an admin.
Tak si můžete vylízat třeba prdel, vy idioti hrající tyhle ten typ hry. Fakt Call of Duty Battlefield, všechno jsou to sračky a ty lidi, co to hrajou, jsou ještě větší sračky. To ani nedostanu na servera. Instantně zabarnoval nejcal. Fast vehicle spawn, na to mrdám. Banana Republic předtím crashnul, schválně si crashne teďka. Fakt ty vole. To je jiný cringe tohleto, dostat se na server a zahrát si. To já mám spíčený večer kvůli tomu, ty Red Alert, to se to hrálo, vole, Call of Duty byla píčovina, to s tím všichni počítali a tohle teda, na tohle jsem se docela i těšil. Nenápadně. Kolik běží, jak dlouho běží s tím? 5,5 hodiny, ty vole. We are China. Ok, China spawn, Shanghai. Víš co, to je hardcore. Ne. Zdar mrchy. Jo, kamikaze C4, to tady dlouho nebylo. No jo, ty vole, já chytím všechny zmrdovství Battlefieldu in, ty vole. A konec hry? Ty vole, to mě tak brutálně nebaví tohle. No a ještě by to chtělo jihad buggy, no, aby to nebylo poslední tik. Konec. Já si chci zahrát aspoň jeden round do piče. Jo, no, vyhrál jsem. Dvakrát jsem chtěl zdechnout, ale hej, revivnul jsem pár lidí. Mě nezajímá tohle. Jak se povedlo někomu být ještě pode mnou, to teda nevím. Tak co? A máme cheatera. On to prohrál ještě. Já teď čekat věčnost na další round, protože ty vole. I just join, yes. Žeru broky. Tak co, dostanu kick, pičo. Já si to proháze krásně, shuffle. To je náhom. A bude? A bude? Oh. This is not a good map, commander. This is not a good map at all. No tak pojď do mě. China? Ale někde jsou nějaká vozítka. Zkusíme chopu. I am the chopper! Ako to bylo? Já si to ještě pamětám trošku teraz. Nože. Ne, to je Conquest Classic, ne hardcore. Šili bez minimapy, což je fajn. Tamhle je ta piča jejich.
on si vzal them cannons, jo. You must die. Tak, vyřešen. Aj čopa! A kolik už je Igorů nahoře na střeše? Viděl jsem přes to letět toho Hueyho. Nikdo, dobrý. Ok, fuck it. Kde jsou problémy, ha? Tady ne? Teda piča tady, vole. Jdi do piče. Aha, na sersi. Oh, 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 okej, okej, okej. I'm sober now. Stejný kurvy tady, ty vole. Klasika tu engineers má dobrý, to mělo být patchnutý před x lety. Operativní výraz mělo. Let's dive in then, shall we? Je to chytím. Možná? Možná ne. Ok, chytím. Bylo auč. To asi vyhořím, co? Jo, paket. Mrtka jedna. Spočete, nenáme šapšete. Ne, jsem aspoň poslal Little Berda do pekla, když nic jinýho. Tak... Pičo, miluju, když zbraně střílí tam, kam mířím. Já se zapomněl, že tady je ten Cone of Fire Battlefield dňáckej. Operace nevěřte kvérům, vole. Mrtko. Hej, jde Jižá Lajla, máho. Jižáho. Klar? Vyklar, vyklar. Max pro pičo. Not this way, comrade. I have slain the enemy. Oh, China! A vlastně, jako, tady se asisty počítají jako killy, which is beautiful. Glitchne se to? Ne. Má, čvaroda majoru. Piči. Pičo! To je zajímavé, jak mohl vědět, že zrovna přebíjím. To mě fakt zajímalo. To mě fakt zajímalo.
Aha. Zle blbá mapa. Nikde člověk, nikde to není dobrý, nikde to tady není dobrý. The boy does gun forward and the guy is fly. Ježiš, nepřipomínejte mi toho dementa. A zkusíme tohohle, no. Shrek z bolota. Shrek z bolota. Get out of my swamp! To na jednu stranu je dobrý, že to ještě není celý zatopený. We shall take the objective from beyond. Pičo, já bych fakt miloval, kdyby kolimátory fungovaly ve hrách tak, jak fungují v reálu. Fakt, by bylo boží. Namířený na držku, on to lítá jinam, protože game says no. Wow, nějaký launcher boy. Zapadne a neser. Tam zmizel do prdele. Džungle si ho vzala. Naladin. Ha. Ha! Get fucked, Igor. Tady mi to přijde takový... Oh, Samsite! Mňau, mňau. Jedno HPčko, ten mě nemá rád. Ale to je Disco Trisco lednička tohle. Řekni mi svá tajemství, Disco Trisco ledničko. Jo, dával jsem dřív schovaný na zbroják, jenomže teď nemám na to čas. Nevyplatí se mi to peněžně. Kurva. Stávaj, zmrde! Ježíš, famas! Žij! Aha! To je něco špatně. Díby zhrončí. Au. Glock 18. Retarded. No to se to hraje. Hej, jak zhrončí! Spot me some fresh BMG. You have been slain. Praise Black Jesus. No, fuck you, no, fuck you, fuck you. Ground level. Tak prej ground level nepomáhá. A ještě se to glitchně.
ale zničil jsem Little Bear, therefore, no. Pičo, to zase to bude všechno, vole, že nebude mít jediný bod. Hele, tenhle aspoň dává rozkazy. Oh. Hovno je vidět, hovno je vidět. Au. Proč mám ryť děravu? Ah, I hear Americans. GI? Jo. Aj. Tak! Nejenom, že... Až tě zazní... Tak já budu Blade asi. Tohle je 60Hz server a já tady chcípnu za zdí, jo. A v Battlefieldu 4 penetrace není. Ne! No. No. Nunchuck skills. Tady je groza, to ani nevím, ty bo, se nepamatuju. To ten nám track do píče, už jsme to třeba... Zdechni, debílku. Fuck. Mark 19, bat. Vy z toho ještě vylejzaj. Yes. More missiles. Yes. Tak vyskočí na dě. On to schytal raketou. Yes, he did. No to byl krásně synchronizovaný, to přeletí, ale ne, ve skutečnosti se server uvědomil, že to mělo bouchnout na tom Amtraku. Moc se toho moje děje. It's not going very well, is it? To já tam snad dojdu na to háčko. To ani nebyl můj optimální původní plán. Hey.
nic, no. Pičo, tady se nedá mi... Tady se do piči nedá mířit! Vole, to je hrozný nezvyk, tohle, to je stupidní střelecký systém, co tady je. Strašný gunplay. Namířila. Tlumené APP 2000 v amerických rukou, vítejte v Battlefieldu. Tohle byl, nešlo to mistake, ne, tohle jde z disku, nevím proč jsem si to nainstaloval. Asi z nostalgie jsem řekl, ale tohle jsme kdysi hráli, to bylo fakt dobrý. Yeah, about that. A to jsem čtvrtý nejlepší z našeho týmu. Jsem fakt zvědavej, co mají připravený na Battlefield 6, když má být moderní. Tady je z čeho se poučit. To je špíča. Řešeno. Taky mrtky se budou skrývat tady. 3, 2, 1, mina. No. To nesklopí, co? Sklopí. Prvá do piči. Amtrak nebejval takovejhle proti obrněncům do prdele. Ale nový láv. Coming to them. On si ho zase hezky popravil určitě. Ale. Čekám tu C4. Trying. To jsi šel? Jo, no. Ještě to se nedá, to je furt něco. A APCčko se mi zaseklo. Ty pičo, já to schytám úplně všechno, co ta hra nabízí, fakt. Já se můžu plazit se zaměřenou zbraní. Oh. Okay, hej. Aha, ty jsi mě viděl, jak prosím tě, ty ukrajinská pičo. Oh, hi. It's a raid. Tady ale nic nenajdete. A Battlefield 4 už nemá cenu. It's bad. Jestli uděláš aero, tak si taky skopu do kulatý krychle, ty glitchere. Launch flares, please. He did not launch flares.
Hej. Ale it's time jako. Na to jsem zase dost. Squad vibe. Tak budem roof campry, jo? Pozor. Ne, oni mají svoje campry. Now playing Aelstorm, fucked with an anchor. Good. Ah! A už nemá cenu, je tam 30 milionů těch automatických SAM siteů. Myslím, jak dostávám automatický damage. Odkaď kurva dostávám automatický damage. Mission accomplished. Zničil jsem nějaký elaborátní tyhle kempící. Je ti pět, ty debile. Ne. Opa, opa, opa. I'm not having fun. Generally not having fun. Taky beru spas. Ne, ne, to nemá cenu. Tadle hra je... Ne. To byl záblesk, že by to třeba mohlo být dobrý, ne. A genuinely mě to nebaví. Je to zabugovaný jako prdel. Gunplay mě nebaví. Strašnej, nemůžete věřit svý zbrani v té hře. Ne. Ne. Beru na to. Kolik? Skoro 6 hodin streamování, jo, to stačí. To stačí. Jdu se podívat na Forty. Ani do menu se to nechce vrátit do prdele, jak je to špatný. Ne, tohle to byl omyl. This was a mistake. Takže hej, o půlnoci vám hodím regresivky a tohle to, no, na tohle mrdáme. Takže humans, tohle je mega stream, který byl jenom z jedné třetiny úspěšný. Ah, this was a mistake. Tak jo. Good night.